Dnes si společně uvaříme vepřové s kokosovým mlékem a s kukuřicí. Začneme tím, že si rozehřejeme hrnec, rendlík anebo takovouhle hlubokou pánev, jako tady já mám. A na kokosovém tuku si orestujeme následující. Cibuli, zázvor a česnek. Ten ještě pokrájím. Takže nejprve cibuli. Zázvor. Přidáme také ten česnek. Pálivou papričku. Samozřejmě množství té papričky záleží na tom, jak rádi máte pálivé jídlo. Necháme spěnit. Přidáme mrkev. Já tady mám vepřové kostky. Ty osolím. Opepřím. A přidám k tomu základu. Po zarestování toho základu i toho masa samozřejmě podlijeme vývarem. Podlijeme jenom tak, abychom to maso tak jako lehce utopili v tom vývaru, protože ještě přidáváme kokosové mléko. Takhle připravený základ přiklopíme pokličkou, stáhneme na nižší plamen a dusíme do měka. Maso už je skoro měkké a já před dokončením přidám ještě kukuřici. A tady na vedlejší pánvi si ještě orestuji papriku. A také lahutkovou cibulku. Orestuji na kokosovým oleji. Můžeme lehce osolit. Tak a máme hotovo. Tady do menší misky servírujeme rýži. A do větší misky dáme vepřové s kokosovým mlékem a kukuřicí. Dokončíme paprikou. A cibulkou. Já doufám, že se vám tady ten pokrm líbil. Až si ho uvaříte, že si pochutnáte. Děkuji vám za pozornost a budu se těšit při nějakém dalším vaření na setkání s vámi. Dobrou chuť!